přichází další čtvrtek a s ním podcast Přes příkop ve studiu Matěj Machitka. Dobrý den, ahoj. A Zdeněk Haník a náš host Petra Štolbová, vítejte. Ahoj, dobrý den. Je to taekwondistka, která se právě kvalifikovala na olympiádu, tak nás to velmi zajímá. A my vždycky začínáme takovou netradiční otázkou, Tadle nebude tak netradiční, ale stejně, nevím, jestli vás na úvod nepřekvapí, já jsem ještě ve své trénerské kariéře a vůbec, ve, co se pohybuju ve sportu, jsem nezažil, že by někdo šel do zápasu a nechtěl vědět dopředu, kdo je soupeř. A vy, a vy prejo, tak co, Vám o tom řeknete? Já už jako, já jsem zjistila, že když to vím, s kým jdu, tak jsem jako nervózní a místo toho, abych se soustředila na sebe, tak přemýšlím o té soupeřce, zvlášť když to je někdo jako už známy, který za sebou má ty úspěchy, tak si furt jako říkám, ty jo, ona dělá tohle, ona je dobrá a furt mi to tak jako šruté hlavě, ale většinou, když to jako nevím, vím jenom čísla těch zápasů, třeba že jdu tolik, tolik a tolik, tak nevíte, kdo tam je a stejně jako by když chcete vyhrát, tak musíte porazit všechny. A pro mě je to z téhle strany jako jednodušší, že nepřemýšlím nad tím, kdo tam vlastně je. No dobře. To znamená, že mě, mě zajímá, jak, jak stanovujete taktiku. Protože vy, vy sice říkáte, já věřím své technice a věřím svému trenérovi. To znamená, že se vydáváte do rukou, z hlediska taktiky se vydáváte do rukou svého trenéra. Jo, já využívám toho, že já jsem hodně v tomhle jako flexibilní, že co dokážu adaptovat na jakýkoliv styl boje, takže trenér mi třeba dopředu řekne, hele, dej si pozor v tom blízkém boji, v tom klinči, na tohle a na tohle a já si na to dám pozor. Takže... Takže trenér to vyřeší. <truhý> Ale taky jsme měli občas vlastně na Grand Prix final, jsem taky věděla, s kým půjdu dopředu, protože tam je vlastně nejlepší 16 a tam už je to fakt jenom o té psychice, protože tam všichni trénují dvakrát denně, všichni chodí do posilovny, takže uh, tam jsem to věděla taky, že první mě, mě čeká Brazilka a další třeba Belgičanka. Teď tam jsme to věděli dopředu, a já jsem se mohla podívat, ale musela jsem jakoby k tomu trošku uh, nějakým způsobem jako dospět, abych si udržela ten klid, že třeba i na té kvalifikaci jsem taky věděla, s na no, vašeho trenéra jsme tady měli. Já jsem si ten podcast záměrně nepouštěl, aby mě to neovlivnilo, protože jsem chtěl, aby jsme začali úplně odinut. Ale jestliže teda vy sice věříte trenérovi, ale vypadá to, že hlavně věříte sobě v situaci tady a teď, tak musíte mít nějakou přidanou hodnotu. Jakou? No, tak jestli jdete do zápasu, ne, nechcete znát soupeře, a věříte tomu, věříte sobě, své technice, tak musíte mít nějaký bonus. Jako, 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 jako závodnice, jako, jako, prostě hráčka, musíte mít nějakou přidanou hodnotu. Víte o ní nebo jaká to je? No, že se asi nikdy jen tak jako nevzdávám, že jako bojuju, snažím se jako vyhrát každou situaci a snažím se bojovat jako úplně do konce. Možná ne, ne, nevylovíte <gledaný> raň, teda ne? Ne, to vůbec, to vůbec, to vůbec. Jsem to neposlouchal, takže už si to nepamatuju, ale jde mě o to, že to je situace, když se porvu v hospodě. Z ničeho nic vyjde neočekávaná situace a ten, kdo tu situaci nejlíp zvládne, je král, jo. A může si obě na další pivko potom. A v té situaci jste vy, vyjdete do boje? Najednou se objevíte v bojové aréně, najednou proti vám stojí někdo, vy jste do poslední chvíli nevěděla, kdo to je. Pác a jdeme do boje. No a teď přeci máte nějakou, třeba budete mít nějakou psychickou přednost. Možná nějaká improvizace, ne? Není tam něco, jako že když se nedíváš dopředu, ale zároveň před tím zápasem to chvíli určitě zjistíš, jo? protože hmm. už to tam je nějak jako rozepsaný. Ne? Tak co ti proběhne hlavou, teda, když, když jako. Když to No, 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 když to zjistíš. to je většinou, jakoby já to zjistím, až fakt jako třeba pět minut předem. No. Takže... Tak za pět minut se dá stihnout hodně věcí. Jako dá se stihnout <laughs> hodně věcí, ale z toho, jako my, jako, nevím, netrápím se s tím, já nevím, 15 hodin předem, ale už pak jenom, hlavně, když už jdu na ten zápas a zjistím to, s kým jdu, tak už jsem v tom svém, jakoby, modu, že jdu na ten zápas a už mě to tak jako nezajímá, kdo tam je. Takže takže se ti dobře spí a potom... Jo, jako nemám v hlavě to, že si, ty já jdu s co tam budu dělat, nebo že jako taková ta, ne panika, ale jakože... Víte, co nás zajímá? Nás zajímá to, že vlastně vy jste úspěšný sportovec a my, my potřebujeme skenovat úspěšný sportovce. A když prostě tady je uh, Jura Prskavec třeba, tak něco nám řekne, ale něco z toho leze, co máte všichni společného, že on vlastně de facto se těší. A, a spousta sportovců z toho má nervy, že jo? Z takové konfrontace, jako je třeba Olympijský závod. Je Takže? Já se, tak, já se taky těším. No, <laughs> však právě, o to jde, tak jsme si mysleli, jestli tam není nějaký tajný trumf, který prozradíte, ale vy ho buď nevíte, a nebo ho nechcete prozradit, Protože musíte mít nějakou psychickou výhodu, když vyhráváte. A ještě se navíc nezajímáte, s kým se berete. No Tak, já, já se řídím pravidlem, že já už jsem to teda říkala, že když chcete vyhrát, tak musíte porazit všechno, že tam stojí, kdo tam stojí, tak prakticky jedno, koho tam potkáte. Prostě ho musí to porazit, tak, tak běžte. By, tak Ten bojovat. Tak ještě než začneme se zabývat vaší bytostí, tak ještě jedna otázka úvodní. Opravte mě, pokud mám špatné informace. Je osm váhových kategorií, ale na olympiádě jenom čtyři. Vy jste v kategorii do 260. To je klasická moje. Dvoje vaše kategorie, ale na, na olympiádě téhle kategorie není a je buď do 67 nebo do 57. Je to tak? Uh, jo, to je to. To je vlastně, jak je každá druhá ta kategorie olympijská, tak zrovna ta 62 je jakoby Mezi. Mezi zrovna. Takže... No dobře, to znamená, že z toho vyplývá, že vy musíte závodit v kategorii buď do 57 mm. nebo do 67, jo, takže budete si, 67. Ne, já jsem se kvalifikovala ještě v té nejvyšší, v tom plusku, v plus 67 kilo. Že já vlastně, my jsme se týden předem, jsme se s trenérem rozhodli, že neporu tu 67, na kterou jsem byla zvyklá, ale jako býdeme z té komfortní zóny. A zkusíme to. A šla jsem vlastně do toho pluska, ve kterém jsem ještě nikdy jakoby nebojovala. A v tým musíte soutěžit na olympiádě. V tým musím soutěžit. To znamená, budete papat hodně. No, musím papat. Já jsem vlastně, to bylo, já jsem vlastně před uh, tou kvalifikací, nebo uh, ne, předtím, jsem se zvážila, tak já nesmím mít 67,00. Já musím mít více jak 67. A tím, že boju 62. A můj normál je třeba 64, 64,5. Tak já jsem se musela dopíjet vodou. Takže já jsem vyfal třeba dva a půl litru předtím, než jsem vůbec na tu váhu šla, aby, aby mě do té váhovky vzali, do té vyšší. A to je váže jak dlouho před zápasem? A den předem, někdy den. to je dopoledne, odpoledne. To je vlastně taková docela nestandardní situace, ne? Protože v bojových sportech spíš vždycky všichni schazují a ty si teda šli, šla nahoru. A Jaký to vůbec je, jak se cítíš vlastně na nějaký jako jiný váze, jak se ti jako bojuje v tom vlastně, je to, je to jiný? záží v jak který kategorii. On třeba v té 67. jsem taky trošku rychlejší, ale není to tak znát. Ale v tom plusku fakt ty holky jsou veliký, mají třeba těch 80 kilo a rozejpejte 63 kilo a 80, že je to trošku něco jiného. No tak to bude vlastně asi i docela oblivňovat tvoji taktiku, ne? že ty budeš sázet na to, že tam jsou větší holky a budeš nějakou obratností nebo něčím se snažit překonat? Oni budou třeba větší, těžší, ale nebudou třeba tak obratný jako já, takže já budu nejspíš sázet na uh, tu obratnost a na tu rychlost. Proč teda ještě vlastně, jestli to můžeš nějak schrnout, jako řekli, nebo co vedlo k tomu, že jste se takhle rozhodli, že říkal si vystoupit z komfortní zóny, ale je to docela něco nového úplně, ne? Že já i tím, že bych byla v té 67. nasazená čtyřka podle rankingu, podle bodu, který jsem tam vlastně v průběhu těch čtyř let nazbírala, takže bych měla taky tři zápasy, stejně jako v tom plusku, ale, nebo teda dva, na, dva na postup na tu olympiádu, tak já bych šla jak ten první, tak i ten druhý zápas s holkama, který jsem nikdy neporazila. Byla jsem s nima několikrát, byly to jako dost v některých případech i vyrovnaný zápasy, ale nikdy se mi neporazila. Odkud, odkud? Ty, odkud, z kterého státu? Jedna je Maďarka, ale trénuje ve Španělsku a druhá je Chorvatka, která vlastně vyhrála olympiádu v Tokiu v té 67. Teda nakonec tam měla je, ještě jiná Chorvatka, oni si spolu museli dát zápas, ale tu jsem, s tou jsem snad nikdy ani nešla, takže s tou druhou. Takže tady vlastně byly nějaký počty o tom, že by si věděla proti komu by si šla, jo, takže jsi tam nešla. Jo, my jsme to právě s trenérem hro, hrozně jako probírali, protože to bylo strašně těžké si vybrat tu kategorii, kterou z nich půjdeme. Já vlastně v 67. jsem bojovala kolikrát na Grand Prix. Potom rok vlastně, celý rok před tou kvalifikací jsem tam bojovala. A když jsme zjistili, jak by to vycházelo jako bodově, tak mi to trenér řekl. A právě my jsme odlítali na Malorku na soustředění. A já jsem vedle něj seděla v letadle a on jako si vedle mě tak sednul, podíval se na mě a já jsem čekala, co z něj vypadne. On, co bys řekla na to, že bys šla na kvalifikaci to plusko a já plusko. A první myšlenka bylo jako, ty o to mě nenapadlo, Já jsem se jako psychicky připravovala na ty dvě holky, které mě čekají v té 67. A v tom plusku vlastně říkám, to mě nenapadlo, ale mohlo by to tam být taky že vlastně bych jako všechny překvapila, protože by mě tam nikdo nečekal. Nikdo by se na mě nepřipravoval, protože všichni si mysleli tím, že jsem 67. Jsem nasazená čtyřka, tak si málo kdo se rozhodne, tak půjdu do vyšší kategorie. Ještě když do té 67. jsem se prakticky snažila taky celou dobu přibrat z těch 62 kg. No. A vy jste někde prohlásila, že rychle spalujete. To znamená, jak jste, jakým způsobem jste se přejídala teda? No, navýšila jsem obecně porce, vlastně já jsem jedla třeba, já jsem zjistila, já jsem se snažila jako přibírat, ale zjistila jsem, že jsem jedla svůj, teprv jako, nebo sotva svoje bazálko, jakoby to, co člověk spálí jenom tím, že existuje, že prostě tady sedím, tak už jenom jako spaluju. A k tomu ještě vlastně, když spálíte za den třeba 2000 kcal během těch dvou tréninků, tak už jsem byla prakticky jako furt v deficitu tak jsem se to navýšila na nějakých 3,5 až a čtyři tisíce kilokalorií, což už pak bylo jakoby, uh, aspoň jsem jedla to co, uh, to, co jsem vlastně spálila, takže jsem se držela na tom jakoby uh, optimum a k tomu jsem přidala třeba, nevím, nějakých 500 kalorií, nebo do, snažila jsem se to jako ujíst, fakt jako vždycky, když buď jsem trénovala, nebo jsem jedla, jo, takhle to asi vypadalo, že pak <laughs> To je dobrý. Bylo to hrozně těžké no, pro mě nějaký si se Si dám hned na vaší počest chleba ze sádlem. <laughs> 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 tak, pojďme k vašemu osobnímu životu. Naši posluchači z reakcí nemají úplně rádi, když zveme sportovce z bojových sportů, jsou spíš naleděný jinak, tak se jim budeme snažit ukázat, a potom v druhé části, mm. že to stojí za to sledovat ale teď k vašemu osobnímu životu. Ten váš, když, když jsem si pouštěl ty vaše záznamy, tak to je, to je jakoby tvrdý sport. A čím to kompenzujete v osobním životě? Že, že ten sport je takhle tvrdý a náročný, a, a, a konfrontační a tak? Jako jestli to kompenzuje nějakou jemností nebo jak to ne, jo, takhle, tak nevím, ve volném čase si ráda projdu s přítelem a s, se psem na procházku ven, nebo si počtu nějakou knížku, sejdu se, vlastně snažím se věnovat ten svůj volný čas uh, tomu svým blízkému okolí, na který většinou tolik času nemám kvůli ty, jsme pořád pryč, nebo na kempech, na, na soustředí, na, na, tréninkách, takže Taekwondo původně pochází z Koreje? To, k tomu se ještě dostaneme, že jsou dva, dva, dva druhy. A to znamená, že to je taková multikulturální záležitost. Setkáváte se s mnoha kulturama, s mnoha lidma různých kontinentů a tak dále. Už dneska víte, že jste něco vstáhla z těch různých kultur do svého života a do svého zá, zápolení? Z těch jiných zemí? Z kultur, no. Z kultur. Ne, že nám třeba tady jako trenér Krpálka vykládal, že prostě to Japonsko pro ně se stalo úplně jakoby zlomový, Aha. že prostě jsou pro japonský, že tam rádi jezdí, že tu kulturu si vzali, uh, ctějí ze sportu a tak. To asi ne, nějak to úplně nevnímám, že bych takhle nějak <laughs> úplně si <laughs> něco Zde některý měl super otázku, jaký tři věci bychom našli ve tvý sportovní tašce, kromě sportovních věcí? Máš tam něco speciálního? Sportovních věcí? No asi no. zrovna teďka asi knížku a se sluchátka peněženku. Nic úplně speciálního tam asi nemá. Bylo no, vlastně možná ne přímo v téhle tašce, kterou mám teďka, ale ty normální, kterou mám na tréninky, tak tam mám věci pro štěstí. Co to je nějaký talismony? Jo, jo, jeden je vlastně od taťky uh, runy vyřezaný a asi myslím, že vyřezaný do dřeva a od mamky tam mám keramickou kočičku. Tak ty runy, to už je nějaká kultura, ne? Možná, která <laughs> kde se zinspirovala. <laughs> uh, no, to jsem dostala od taťky, jako na proštěstí a na ochranu. Tak ty jsou ve sportovní tašce, jo? Ty, ty jsou ve sportovní tašce. Já tam mám flašku slivovice. v tým tenisovým schodím už na tenis v tomhle věku jenom. A my zahajujeme v Nymburce rituálem, že si dáme panáka. Jeden nosí skleničky, já nosím slivovice, jeden nosí nový míčky a jeden je nejstarší, ten nosí nic. Tak tu mám já flašku slivovice. Tak a jak vypadá váš ideální den, když nejsou závody, ani trénink, ani... Že úplný volno? Jo. Tak většinou vlastně ten čas většinou třeba ty víkendy trávím u přítela nebo přítel přijede za mnou, že je z ústí, takže to máme trošku na ale vypadá to tak, že si ráno vstaneme, uděláme si nějakou snídaní, půjdeme se projít právě s Frejo, se psem, pak si pustíme třeba nějaký film a dost často si dám třeba jen tak rekreačně jako zaběhat nebo do posilovny se lehce zacvičit, mně to taky pomůže, I když jsem jako třeba rozsekaná z toho týdne, tak, i, tak mě to jako nastartuje to tu regeneraci, když si dám nějaké, nějaký lehké cvičení nebo tam běh. Bo i ta procházka fakt jako pomůže. Je to tak, že, že pohyb už se stal drogou? Jo. <laughs> to máme všichni. Tak jsme postižení všichni. <laughs> postižení. Jak se prezentuješ na sítích? Viděli jsme, že Instagram máš hezký, sledují lidi. Je to pro tebe jako důležitý nějak osobně takhle předávat, šířit vůbec to, co děláš? Uh, tak určitě se to snažím mít co nejvíc, jako uh, abych tam něco předala těm ostatním lidem, obzvláště jako naší mladší generaci ty Ale teď se tam snažíme spíš jako přidávat hodně příspěvky, uh, abychom byli aktivní, abychom byli hodně vidět. Ale snažím se to právě zkombinovat s tím, abych tam předala něco i jako ze sebe. Tak ty teďka musíš být takový vzor trošku pro tu mladší taekwondistickou generaci, protože jsi vlastně první, jak to tady myslím ještě nezaznělo, jak z mužů, tak z žen, kteří se na olympijské hry kvalifikovali. A jak to vnímáš vůbec? No, tak byl to vždycky můj sen, takže teď si ho žiju. <laughs> <laughs> jak, jak, to vnímá to prostředí tady? E, to jste tady za bohyni teda teď. Mm -hmm. Jako v Taekwondu? No. Já jsem ještě nikde úplně mimo na nějakých našich turnajích nebo na dětském tréninku jako nebyla, ale tak všichni to se mnou oslavujou, prožívají. <laughs> Jak dlouho je to zhruba, co jste postoupila? Tak 10. března, že měsíc a kousek asi. Kolika ty 18, 19? To je teď. To je, teď, otázka, že, kdy to... mě, měsíc a kousek. <laughs> jo. Uh, byla jste na Světové univerziádě, takže studujete studuju, studuju palestru. vyžovýho ho poradce. Jo, a jak, jak jak dlouho? Je, v kterém ročníku jste? A teď jsem ve druháku, v druhém semestru. Tak ty, ty umějí víc vstříc tu školu, já znám, tak ty umějí jo. sportovcům. Tam je i Krpálek. Byl tam i ten Klement myslím. Klam klam klam, klam, klam. Klam, klam. klam, klam, klam. Ale teda tam asi ten chleba se sádlem úplně nedoporučoval jako na to nabírání té váhy, ne? <laughs> Ale je to vlastně něco, co ti třeba pomáhá, že si, si sama dokážeš sestavit jídelníček a podobné věci, a trenéra máš vysloveně jenom na tu sportovní stránku, nebo to řešíte nějak dohromady? Tak i když že trenér se mi snažil taky pomoct, ale teďka už uh, postupem času toho studia a nějakých jako obecných zkušeností um, si to zvládnu už nějakým způsobem poskládat sama, nebo snažím se o to, aby to bylo co nejvíc. Uh, Odpovídající tomu výmlu cíli toho nabrání. A řešíš to hmm, hodně do detailu, nebo se snažíš jenom, jakože takhle, tam se spíše si jíš úplně všechno, nebo K-Take si dneska už musí hlídat uh, stravu, aby byl na té nejvyšší úrovni? Uh -huh. uh, tak stravu se snažím hlídat, fakt, jako, abych jedla uh, pravidelně, abych jedla kvalitně ale jednou za čas nějaký jako nějakých nějaký zákusek mě úplně nezabije, takže... No, taky ne. <laughs> to by zmizela radost z života potom, že? to je pohlazení na dušice. Třeba. Ještě než se dostaneme k tomu taekwondu, koníčky vaše jsou nějaký mimo, je tam vůbec nějaký místo pro další koníčky? Fakt mimo ty procházky a věnování toho času té rodině a přátelům spíš ne, prostě je to... No, je to full. <laughs> jo. Tak, teď ten postup na tu olympiádu. Ostatně, jak se vám líbí olympijská kolekce? Moc se na ní těším. Strašně se mi líbí to provedení těch barev a i to, jak je tam mnoha, mnoha třeba na těch tričkách, ta česká vlajka třeba, výrazně na jako předu, tak to se moc líbí. Nástupové oblečení ještě ne, neznáme, že jo? Ne Neznám. bude představený kdy? A, kdy? Já myslím, že někdy v červnu až to jo, bude těsně tak. před Olympiádou. Tak to bude ještě velký překvapko si myslím, pro všechny. <laughs> tak a teď pravidla taekwonda si řekneme za chvíli teď k tomu postupu na olympiádu. Jak, jak jste se vlastně kvalifikovala? Protože ten, ten kvalifikační modus je v každém sportu jiný. Tak jak to tady bylo? Vy máte nějaký ranking, pak máte nějaký, kvalifi, nějaký uh, turnaje, z který se postupuje přímo. Jak to tady bylo? Uh, my máme, uh, nebo no jediný turnaj, ze kterého se postupuje přímo, je teda ta kvalifikace, kdy musíte se vlastně dostat do finále. A jinak... Jakože jdou první dva. První dva jenom. Vlastně máme pavoukový systém toho nasazení, takže z každé strany jenom to. A ještě se bojuje vlastně uh, o třetí místo, že vždycky na každé straně zbyde třetí místo. Normálně jsou dvě třetí místa na klasickém turnaji, ale tady se muselo bojovat, kdyby se vlastně jeden z těch prvních dvou zranil, nebo se mu našlo doping, nebo cokoliv se stalo, tak aby mohl postoupit ten třetí. Na téhle pozici je teďka naše Domča která tam se vlastně řeší, je to, že jedna z těch dvou, 50 57. v kategorie, ve které soutěžila, je Ruska. A víte, jak to teďka vypadá s, s ruským národem, že spousta lidí s tím nesouhlasí, aby tam bojovala, někdo s tím souhlasí. A je to pořád taký povede, A je tam ruska přední. Je tam právě přední Ruska. Ta takže, kdyby, takže kdyby nešla, tak by mohla jít ještě domčat. Že by se mohli mít dvě zápasnice ve finále. v být ještě dvě, ale to se taky dozvědí. No dobře, takže vy jste postupovala z kvalifikace, nikoli z rankingu, nebo jak? Z rankingu vlastně, jak máme ty čtyři kategorie, tak do pátého místa se jenom postupuje. Takže z rankingu jde nejlepších pět, mm -hmm. z kvalifikace jdou dvě, dvě a jedna domácí, nebo jak to je? Myslím, že má nás tam být 16 celky. No a kde se vemou ty další? Všechny no, z Taky z kvalifikace. Je z kontinentálních možná. Jím, to, máme dva Evropa, dva Ázie, Oceánie, teď myslím, že je jeden. Uh, Afrika taky dva, Amerika dva. Plus ještě pět z rankingu a jeden teda asi domácí. Ještě možná, jo, ještě tam je Grand Slam, to je vlastně turnaj jako Grand Prix, kam se můžete přihlásit. A jsou vlastně dva Grenslemi, a vy máte uh, vlastně ty dva turnaje na to, abyste se umístil, co nejvíc, to půjde. Takže když oba dva vyhrajete, vyhrajete, tak taky jedete rovnou. Ale když vlastně budete první a druhý, tak už zase záleží, jak se umístil v tom prvním turnaji ten druhý. Jestli vás porazil, tak tam už nevím, jak se to řeší, ale uh, musíte vyhrát. Dobře, vy jste dosáhla něčeho. Co si přeje každý sportovec a co musí být cílem každého vrcholového sportovce. Prostě jedete na Olympiádu. Můžete říct na té cestě, co byly největší e, fyzické a mentální výzvy? Za... Jo. Tak mentální výzva pro mě byla, když jsem v 18. musela jít z domu kvůli tomu, že jsme se nepohodli s mamkou. A. Té fyzické stránky, to byly obecně jako zranění skrz kotníky a píčle a všechno. Od maminky ale máte něco v tašce? Jo, teď už to máme lepší ten stát. Da, je, je, je to samozřejmě emocionální, ale je to, je to opravdový, takže e, můžeme k tomu i něco říct, nebo? Jo, jo. Jenom jsme se v 18. jsme se nepohodli, a já jsem měla před kvalifikací a vlastně i před maturitou. A to, vyšlo to v to, že jsem se prostě sebrala a šla jsem. Jo, <laughs> dobře, to... ne, ne, nebudu se v tom rejpat, ale e, protože oni takovýhle okamžiky někdy pro ten život znamenají leco z dobrýho i špatného. Na jednu stranu mi to dalo hroznou lekci a na druhou e, mě to, jsem za to fakt věčná, protože mě to posunulo úplně skutečným způsobem dopředu. Neodcházím ne, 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 ne od toho z toho důvodu, že e, jsou to důležitý milníky a za emoce se člověk nemá stydět, a známe příběh Šárky, Strachové, Záhrobské, která vlastně e, dneska říká, že to všechno vlastně dělá kvůli tomu, že si to táta přál a že už by se k tomu nechtěla vrátit a ty vztahy jednu dobu nebyly dobrý a už jsou zase dobrý. No, jo, tak ono záleží, jakoby musíte pracovat na těch vztazích, to, že se nepohodnete v jednu chvíli, furt neznamená, že třeba za pár let si to nesedne znova, z vašich osmnácti, tam má asi každý konflikt prostě se svým, se svým rodičem. No my jsme tady řešili už psychologický problém, který nazýváme zabít svého otce. Který, to je váš oblíbený. Který, to je můj oblíbený. A týká se teda klukovský puberty a adolescence, kdy prostě ten, ten, sportovec nebo ten mladý člověk prostě musí překročit stín toho svého otce, aby se stal skutečnou osobností. Takže možná to takhle funguje i u holek. No. Ale co třeba trenér, jak už říkal Zdeněk, my jsme ho tady měli, povídali jsme si s ním a on vlastně říkal, že ta olympiáda tak jako vysí ve vzduchu. A že teda to vlastně klaplo, tak je on tady Viktor Jankovský, ten člověk, který tě vlastně v tom taekwondu posunul nejdál, nebo my se tady vždycky přesně máme rádi, když se tady dávají jako kredit a uznání i těm lidem, který tady třeba v tu chvíli nesedí. Tak zmínila se ještě někoho dalšího? Uh, ještě bych teda, teda Vicky mu patří jako velký dík, protože ten mě fakt jako podržel ve všem. A pak bych tam ještě přidala bohouše Hybranta, to je vlastně uh, předseda našeho Českého svazu. A uh, já vlastně uh, trénu od malička i v jeho klubu, ve kterém vyrůstal vlastně i Vicky. Pod ním taky. A to je který klub jmenujme? Kobra do Jank Prague, tady v Praze. Hmm. Tak. Takže tam. OK, no pojďme teda ještě takhle, už jsme se teda probrali trošku tu kvalifikaci, jak se tam ne, no, Ještě dostal. bych se tam zdržel, ještě jo? bych se tam chvíli zdržel. Dobře, dobře. A je, je, byl do téhle doby nějaký nezapomenutelný zápas, který máte? Nějaký, který byl prostě, který se liší od všech ostatních? Asi taky, když jsem vyhrála kvalifikaci na mládežnickou olympiádu. To jsem šla s Kolumbíkou a tam vlastně to bylo... Uh... No, ten zápas skončil 10-11 vlastně po jeden jediný bod a to byl tak jaký ten úplně nezapomenutelný zápas. A to byl na, na olympiádu v kterém roce? V V A jo. A tak teď já. Jsi v zápase a teďka třeba prohráváš. Co se během toho zápasu dá změnit, aby jsi to otočila? tak záleží asi i na taktice, co toho holčina jakoby uh, používá, co na jakých technikách chytila ona mě, na čem si mi chytla já a jde o to ji chytit znova na něčem, co třeba nečeká. A na, na, čem vás mohla chytit nebo na čem jste mohla výchytit? To záleží, kdo tam je. <laughs> no já vím, ale protože ne, ne, my neznáme to taekwondo do, do, do. Když řeknete, když řeknete: Chytili jsme ho ve fotbale, tak vím asi, na čem jsme ho mohli nachytat. Ale u vás? <těž> na... no, když ho vlastně vylákáte na něco a on vám jde vlastně, vy připravujete si třeba pohybem nějakou tu situaci, že ho třeba tlačíte ke straně, aby byl on vlastně pod tím tlakem, že musí jít prostě k vám, že jakmile on vyjde ven z toho tatami tak dostane napomenutí, což je taky bod pro vás. Takže když ho třeba tlačí k té straně, tak víte, že jednou musí jít k vám. Takže vy nějakým způsobem ho tam tlačíte a využijete toho jeho zpětný chodu. Takový namotávání na údičku. Tak, tak to... <laughs> Ale dobře, a co se týče jako toho i třeba v té hlavě, jak to prožíváš, máš vlastně možnost si v tom zápase jako něco uvědomit, jako teď bych měl něco zmínit. Já se na to ptám proto, protože třeba Šermíř Jirka Beran nám to říkal, že vlastně se vždycky, ptal jsem se ho vlastně úplně stejně a on říkal, že se snaží hodně změnit dynamiku, nějakým způsobem zpomalit, zrychlit, jako rozhodit. Co se dá udělat tady v tom take tak taky je taktika třeba toho, že můžeme zpomalit nějakou tu techniku, ale zase tam riskujeme to, že ten druhý toho využije nějakým způsobem. Ale no, dá se tam jako změnit, když vlastně bojujete v tom zápase, tak třeba vidíte, kde ten člověk zvednou tu ruku nebo vidíte, kde, to, kde, má třeba ten volný prostor na té vestě, nebo že v téhle situaci se si kryl tělo místo toho, aby si kryl hlavu, tak to prostě zkusíte nějakým způsobem využít. On to je hrozně, hrozně složitý. vlastně tu cestu si připravujete celý ten zápas, se snažíte dát vlastně ty body a už je to jenom o té reakci, kde vlastně vidíte ten volný prostor, kam se můžete trefit. No a Teď jsem se na něco chtěl zeptat. Tak já vím, já vás zachráním. Já se, pojďme to teda rozebrat vlastně přesně, kam se vůbec trefovat můžem? A vůbec no, jak je to bodová? Vím, omlouvám se, ale protože to budou pravidla taekwonda, tak se omlouvám. Mm. Už vím, co jsem chtěl. Vy se, jsme si na začátku řekli, že se moc nepřipravujete. To znamená, že najednou tam přijdete a stojí proti vám holka a teď nějak vidíte do očí něco jí z těch očí sálá, že jo? Mm. A, a vy to nějak čtete, jo? A má, jakou roli tam hrajou emoce? Jsou, jsou situace, že že jste se přistihla s tým mám strach, anebo týdle chci dát do držky prostě. No ono nikdy to není úplně, že chci, že chci zabít nebo něco, ale spíš by pro mě je lepší být jakoby v klidu a nevnímat ty emoce, jak její, tak moje, protože s tím se snažíme jako spolupracovat s mentální koučkou Káťou Vejvodou ze Sport Lead, která mi v tom vlastně pomáhá udržet si ten svůj klid vlastně jakoby. Když si když uvidím v jejich očích, že mi prostě půjde po krku, tak se nenechám se rozhodit prostě. Udržím si ten, to, to, svoje. Tak ale do očí se jí podíváte, jo? No to se vždycky podívám. Hm. Jako ty, ty oči řeknou hrozně. moc. Ale ona ti teda nepůjde po krku, ale půjde ti buď po vestě, po hlavě nebo po čem všem teda. <laughs> po vestě a po, po tý hálmě, no, se chodí oči. Takže vlastně, když jsme to otevřeli, tak si řekněme pravidla taekwonda já jsem zaslech ten slogan, kopat, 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 takže v podstatě je to okopání. No je to 90% vlastně nohou, 10% rukou, kde vlastně my s rukama nesmíme do obliče. Můžeme jenom na tu vestu a abych ještě vysvětlila ten systém, co tam máme, tak máme vlastně vestu a helmu, ve kterém jsou, ve kterém, jsou, ve kterém je elektronika. Na nohou máme takové ponožky, ve kterých jsou senzory, a vy máte na každou tu váhu kategorii vypočítanou sílu, kterou se musíte trefit do té vesty. Ona, do té helmy se stačí jako trefit, štrychnout jí a padne vám ta hlava, ale do té vesty fakt musíte dát ránu. Není to jenom, že se jako dotknete, ale... Dát ránu proto, aby to ty senzory vzaly, jo? jo? Musí se tam potkat správně ten, ten nárt a nebo no ono to je vlastně nahoře na nártu. Pak ze spoda na noze i na patě jsou ty senzory, tak jsem si to vlastně jedním z těch senzorů trefit do té vesty. Přes ty ruce, třeba když oni se blokujou. Tak... A taky se stane, že cítíte, že jste dobře kopla a, a senzor nic? Jo, občas se to stane. Mám vlastně dva systémy, Dido a KMPMP, a to se vlastně liší se to třeba ve tloušce ve té vesty, že KMPMP je jakoby... Uh, takový jako uší, nebo je to víc jako na tělo a ty dajda jsou takový větší a na každý ten systém padají různé techniky, nebo by padají tam všechny, ale některý tam prostě padají lehče. A je to teda dneska díky těm senzorům jako bez diskuze ty výsledky, nebo občas se ti i třeba stalo, že si říká, ty já jsem ji tady trefila, teďka jsem prohrála. No, třeba na té kvalifikaci se mi několikrát v těch posledních vteřinách s tou Izraelkou. Ona se to snažila dohnat tím, že se do mě hrozně tlačila a já jsem ji pořád zastavovala tou jednou technikou. A vždycky jsem viděla, že jí to tam prošlo mezi těma rukama na tu vestu. A prostě to tam nepadlo, nepadlo. Až v těch posledních jenom třech vteřinách to tam padlo na těch dva nula, kdy už jsem mohla vlastně už si jako odsouvat a nechat si dát ten jeden kam, John, pořád to bylo dva. dva dát si jeden co? To jedno napomenutí vlastně. to napomenutí za co? za zacouvání, třeba je to za zakázaný techniky, třeba když člověk drží, padá, nebo vyjde z toho tatami, nebo... No, tak jsme u těch bodů, to je důležitý. Jak se, jak se dávají body a jak se dávají napomenutí a za co se dávají body a za co se dávají napomenutí? Tak na vestu z jednoduchý techniky za dva body, z otočkový techniky to jsou za čtyři, s otočkou, že, jo, že, se, že se otočí ta to patou. na efekt a je to za víc bodů. Dáte jí to patou teda. Může to být, no, patou většinou. Jo, to je ta otočka patou nebo ze spoda nohou. A hlava je klasicky za tři body, jednoduchý kop a z otočky taky je za pět. Plus tam je ještě máme úder, vlastně těch 10%, co používáme, jsou vlastně ruce, když se vlastně nějakým způsobem kryjeme, anebo když dáváme úder do té vesty a ten je za jeden bod. No a teď, teď, ty napomenutí, za co jsou napomenutí? Napomenutí jsou po jednom bodu vlastně třeba já půjdu se soupeřkou a já spadnu, je to bod pro soupeřku a je to třeba zapadání, zadržení, že fakt třeba chytnete tu nohu a nějak se ho stáhnete nebo jste v tom blízkém boji, tak si ho tam chytíte za ramena, začnete tam s ním lomcovat. Uh pak třeba i za vyběhnutí z toho tatami, že vlastně třeba utíkáte, nebo i když vás ten druhý vystrčí, tak to je taky na stejném principu. No a teď, jestli jsem se dobře díval, tak vy vlastně hrajete na dva vítězný. My tomu říkáme na dva vítězný sety třeba. To jak na sety. Ale že, že prostě buď vyhrajete první dvě kola a vyhrála jste 2-0 a už se nepokračuje, nebo je to jedna jedna a je rozhodující třetí kolo. Ano, my říkáme set, jo? To je jedno, vaše třetí kolo, náš set. Tak a, a takhle, takhle se, a, a napomenutí můžou být v setu pět, jsem se díval, jo? Nebo v, v jednom kole. Ale už máte můžete, když dostanete to pátý napomenutí, tak automaticky to kolo vyhrává No dobře, ale proč vy někoho držíte, když víte, že za to budete napomenutá? Ono se to občas ani neuvědomíte. Chcete dát a. třeba tolik, chcete dát tu hlavu a třeba tak prohráváte, že si prostě třeba nevědomky jako fakt chytíte a dostanete ten kam, Jo, a na hlavu, povídejte, prosím vás, tohle jakoby na hlavu, tak vy, no. už jsem to viděl ty rány, <laughs> tak jako, je, tam je přilba, že jo, ne, no ale stejně prostě takovou. D dostala si někdy K.O.? <laughs> no, párkrát, jo, no, možná. No, jednou jsem měla třeba zlomený nos a s tím jsem odbojovala tři zápasy, ale úplně KO jako KO jsem myslím, měla jenom jedno. A to bylo na mém prvním zahraničním turnaji, větším turnaji, už to nebylo úplně nějaký malý, bylo to jo, nějaká G, 1 myslím. A to jsem dostala pěkně jako do oka a měla jsem pořádnýho moncla, takže jsme to pak museli zastavit a jít to, do doktora. To nebylo, že jste si utlala teda. Prostě nebylo kvůli to, tomu oku. Kvůli tomu oku, že já vlastně nosím kontaktní čočky a teď, když jako vám takhle se zavře jedno oko a vy vidíte vlastně jenom jedním, tak, tak ještě mě bylo v tu dobu asi 12. Takže <laughs> já jsem byla malinká ještě v tu dobu, tak to bylo taky hodně nebezpečný. No. Jo. A. Takže, co k těm pravidlům ještě říct? Tak už to víme, je to na dva vítěžní sety. kopy se takhle budují, napomenutí a tak dále. Mm. Takže, co bychom měli vědět ještě z pravidel, nebo co by měli vědět naši posluchači z pravidel zajímavého? Podle mě, jak rychle se boju, jak vlastně dlouho to trvá? Ten jeden set, to je tři minuty? Jednokolo trvá dvě minuty a minuta pauza. Mm -hmm. Takže. To možná nás trochu i přivádí k tomu, jak se na něco takového musí trénovat, protože je to nějaký mix té obratnosti, ale zároveň musíš tam vydržet. Takže kdyby se měla trošku popsat i tu přípravu, tak na co se zaměřuješ, abys to zvládla? Tak momentálně jsme ve fázi, kde je třeba i kratší, intenzivnější kola, že máme třeba, když popíšu přímo z tréninku jednu situaci, tak máme třeba skupinky po popětí. Uh, jeden je uprostřed a vlastně čtyři se na něm po 15 vteřinách vystřídají. A my máme třeba nějaký zápasový situace, že ten se uprostřed, že uh, se snaží držet dlouhou vzdálenost, uh, nechce, aby k němu, ten, co tam přišel a je jakoby čerstvý, fereš prostě, tak na těch 15 vteřin tam přijde a snaží se k němu dostat do blízkého boje. A vy, ten, ten, co tam stojí celou dobu tu minutu, tak ho k sobě nechce pustit. A takhle jedete vlastně minutu v kuse a oni se na vás takhle točí. Takže prostě furbuješ jako s čest svýma lidma a jo, tím se snažíš teda trénovat tu vytrvalost. tam vlastně stejnou minutu, ale úplně v pohodě vám to stačí. <laughs> Že vlastně furt jdete a nechcete si opustit k tělu. No a je hlavní část toho tréninku takhle přesně v tom gymu, jako v tom boji nácviku ve sparingu, anebo tam jsou nějaké jako doplňky? Máme i třeba nějaký leg control, že vlastně trefujete, máme třeba na lapách a vy trefujete ty lapy z různých stran nebo držíte nohu nahoře a snažíte se taky právě s ní nějak šili, jak jako lomcová, že jdete třeba z jedné strany, z druhé strany ze zora, a pak někdy jako rovně nebo různě tam střídáte, trefujete i různě třeba ze spoda nohou, ten nár tam využíváte, fakt jako snažíte se Jaký A to seš furt jako v džimu? Já se ptám spíš na to, jestli třeba dobrá taekwondistka uběhne půlmaraton, maraton právě v rámci no, jako té no, vytrvalosti, no. nebo jestli to není tak game? Posilovně spíš jako zvedáme váhy, jak už nějaký těžký, objemový, nebo i na výbušnost, tak občas i běháme, ale maximálně třeba čtyřstovky, myslím, že jsme běhali s trenérem nejvíc nad. My si dovedeme představit, jaký druh kondice potřebuje cyklista, atlet, plavec, basketbalista, fotbalista, volejbalista. Hmm. Tak jaký druh kondice vy ten zaměřený na sílu, na obratnost, na rychlost? Co je, co je, co je ta, ten, to gro? To, to. No, tak u nás musíte být fakt jako všeobecně zdatný, že musíte vydržet vlastně celý to kolo dávat i furt tu stejnou nebo tu ránu, aby vám padl ten bod. Takže je to kombinace fakt, fakt všeho. To, znamená rychlosti, síly i vytrvalosti. Ano, ano. My máme, jakoby, ty tréninky záleží. Máme třeba, teďka máme, vlastně za měsíc máme mistrovství Evropy, tak jsme začínali třeba objemovější částí, že třeba ty kola jsou třeba delší na tom tréninku, ale pak už to jde do kratších těch intervalů a pak už je to třeba bíbušnější. Je Jasně, to je, je takový princip, ale uh, u těch pravidel jsme vlastně neřekli, jak dlouho trvá to kolo, protože to je dost podstatný. jak dlouho trvá Řekli to kolo. jsme dvě minuty. Jo, dvě minuty, Čili dvě minuty Já, jakoby... Minuta jako, Tak a teď, taky se samozřejmě musíte prát, že jo, v tréninku hodně. A, a, a vy jste... Olympijská účastnice, to znamená světově prostě top a s kým si tady teda to rozdáte? Jako Kluži když tady nemáte konkurenty? To mám tam konkurenty, máme reprezentaci a máme tam spoustu dobrých lidí. Teďka teda máme i tady kem, že za mnou přejelo pár lidí, tak se mlátíme mezi sobou. No pardon. <laughs> mezi jako... klukama třeba, nebo kluci s náma taky trénují. Pardon, ale kdo byl někdy v obrchlově sportu, tak ví, že nahoru nás posune jedině, když je někdo lepší. Prostě hmm. potřebujeme hrát s lepšíma. Uh, u nás ve sportech kolektivních třeba, hmm. tak vy potřebujete taky trénovat s lepšíma. A ty tady nejsou. Nebo no. sem přijedou za váma. Teď se zrovna tady máme jednu srbku, která se kvalifikovala právě z rankingu, tím, že byla akorát, myslím, že pátá. Uh, tak ta jde taky na olympiádu a tím, že my se nepotkáme na, tom, na té na olympiádě, tak za mnou přijela a trénáme vlastně spolu. Takže vlastně, když je někdo v druhé části nebo v jiné kategorii, tak si zatrénujete, ale jinak vlastně bys to asi jako nechtěla, protože bys prozrazovala svoje slabé a silné stránky? No, asi se to tak dá říct, jako zvlášť teďka před tu olympiádu. My jsme se bavili s trenérem, že by mě pozval třeba ještě sem na olymp nějaký těžký váhy, který se nekvalifikovali. No, tak, ale ty, kteří nejsou kvalifikovaný. No. Uh -huh. A jak poznáš, zase takový jako příměr, umím si představit formu zběhání, jo? dám prostě kilometr o deset vteřin rychlejc, jsem v pohodě. A jak poznám, že mi teda přichází olympijská forma v taekwondu? Že se cítím dobře, že vlastně vidím a do, vidím ty situace, dokazu, dokážu na ně dobře reagovat, jsem silná, výbušná. Pocit. Hlavně ten pocit, hlavně jako u nás jsou důležitý ty reakce a timing vlastně, když nechytáte toho soupeře, tak, tak jasný, že se nebudete cítit úplně dobře. Když jsme mluvili o sparring partnerech, tak jedna cesta by se mi tady jako jevila a to rváce s klukama. To taky děláte někdy? dost často. Vlastně, když tady nemám takhle tyhle činy, které za mnou přijedou, tak trénujeme i s kukama. no. Většíma, těžšíma, takže je to taková výzva. Jo, a když oni trénují s váma, jdou do toho naplňáka? Uh, někdy jim to ulítne, ale, ale snaží se trefovat, když vidí místa, ale nechtějí nám úplně jako ublížit. No. Je, to, je, je, ten váš sport nebezpečný? Máte, má, znáte případy, že to někdo jakoby odskáče třeba nějakým... Dlouho se to nestalo, je to zřídka kdy a jako co si pamatuju případy, tak to bylo spíš skrz schazování váhy předtím, než se vlastně u nás zavedlo to, že my se třeba bojuju v sobotu, tak se zvážím v pátek odpoledne a v sobotu dopoledne se je převažování, že oni vlastně třeba z těch 32 lidí, co jsou nahlášeny na ten turnaj, vyberou 5% a ty se jdou převážit znova. Nebo 10 možná až do konce. A vy nesmíte mít víc jak 5 své váhy navíc. Takže když já boju třeba do 62 kg, tak nesmím mít víc jak 65 jedná, myslím. Nesmím vlastně o 3 kila víc. A takhle se stal jeden případ, že v Americe, že jeden kluk se právě takhle v pátek zvážil, hodně hubnul. Hubnul na každý turnaj permanentně, hodně skoro nejet a to dlouhodobě. A že se vlastně zvážil a další den ráno nepřišel na snídaní, protože se nezbudil už. Takže to spíš takhle skrz tohle, ale že, že bych si pamatoval, jako stane se, že dostanete blbou ránu a třeba vás odvezou třeba s podezřením na otřes mozku, ale většinou ty lidi, lidi jsou v pořádku, nic se jako, že by někdo úplně takhle umřel na tatami, se, se nestalo strašnou dobu. Tak a teď bych rád, kdybyste mi objasnila jednu věc. Vím, že jsou dvě formy toho taekwonda. Jedna je, myslím, proti imaginárnímu soupeři a druhá je to, co děláte vy. A pak je ještě nějaký severokorejský nebo něco takového. Nebo je to tohle? Vlastně jsou dvě druhy taekwonda. Je ITF a VT. VT děláme já. Vlastně máme tady víc chráničů, máme tu elektroniku a ITF... Ty jsou bez té elektroniky a můžu vlastně, nemají tolik chráničů, nemají tu vestu. A myslím, že jinak, no, kromě té vesty mají asi stejný chrániči jako my, ale tam používají i ruce do obliče. Takový víc pouliční. No, <laughs> ale pak jste měl pravdu, s tím imaginárním soupeřem se vlastně taky takemondové té dělí na Tokyorugi, to dělám já, to je vlastně ten zápas, a na se. To je ten soupeř, nebo vlastně ten zápas s tím soupeřem, imaginární. Ale na Olympiádě je teda jenom VT. No, jenom jenom to jenom ten zápas. Jo, no, a jenom taky jenom VT, ITF, ITF tam není. Uh -huh. My jsme se dotkli eh, citlivého tématu eh, rodina nebo matka, ale přesto se vrátím a zeptám se, eh, už se blížíme k závěru. Představte si, že máte rodičům vysvětlit, nějakým jiným rodičům vysvětlit, že jejich dcera se dá na taekwondo a, a oni budou mít jako s tím trouble nějaký. To nevím, to, to, to házím vám. To téma. Tak si představte, že, že prostě a, a ta dcerenka vidíte, že je talentovaná a tak dále a oni tomu budou bránit. Tak co byste jim asi řekla? Uh, tak, záleží, jestli by jí bránili z toho důvodu, že by měli třeba strach, aby se jí něco nestalo, což je pochopitelný. každý rodič má jako strach o své dítě. A... No, tak dobře, tak to, to je jeden. Druhý třeba případ, aby moc nezhrubla. Jako, ne jako nezhrubla. O... Tak já tam taky nehubnu do těch katastrof. Ne, ne, nehubnu, nezhrubla. Jo, nezhrubla, aby z ní nebyl jako chlap. No, aby z ní nebyl. <laughs> <laughs> No, to se vlastně záleží, jakože mě spousta lidí jako by říká, že by do mě v životě neřekla, že dělám takový sport, který dělám, takže to už je pak jako na nátuřitý slečny, no, jestli... No dobře, ale počkejte, počkejte, neutíkejte, neutíkejte. Já se ptám na to, co byste řekla rodičům. Tak já jsem rodič mám tři děti, ale ty už jsou starší a to je jedno. A, a jedna dcera se rozhodla jít na taekwondo. A já tomu bráním. Tak co, jak byste mě, když budete trenérka třeba, vy mě to řeknete, ale... A ona by fakt chtěla. Ona by chtěla. Chtěla. A byste jí prostě bránil. Já bych jí bránil. Buď, buď, z toho důvodu, že mám voní strach, anebo z toho důvodu, že bych nechtěl, aby takhle jakoby holka tvrdě zápasila. Zdeněk si představuje prostě tancování a balet. Ne, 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 <laughs> ne, vůbec ne, pozor, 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 ne, ne, ne. Fof, fof. No, to je těžká otázka, ale asi bych se snažila jakoby poukázat na ty, uh, na ty toho sportu, takže skrz to, že někdo přepadne, ona se bude moc nějakým způsobem, bude vědět co třeba jako ubránit nebo aspoň zaskočit toho uh, toho zločince, který napad, aby mohla utít. A pak možná bych vytáhla i ten kolektiv těch dětí, protože u nás máme fakt skvělý ten kolektiv je obecně, jak trenéru, tak i těch dětí, lidí, co se okolo toho pohybujou. A vlastně asi i, in. i to, kam se její tělo může jako posunout skrz sílu, právě tu flexibilitu a obecně vlastně být taková jako uh, strana, že vlastně ne, u některých sportů vidíte, že jsou fakt jako jednostraný, třeba ne, fakt, že máte fakt silový sport, ale tohle je fakt jako všeobecný, že musíte být jako rychlo, rychlej, rychl, silný, obratný. No to je pěkný, tak už jsem, napůl, už jsem, napůl, už <laughs> jsem přesvědčen, celé, a, a, tak tam dávám doplňující otázku, Aha. už vás někdy někdo napad, že byste se musela bránit v osobním životě? Co pak? A ubránila byste se, myslíte? To je taky složitá otázka, protože já jsem vlastně svázaná asi s pravidlama toho našeho take-monda, ale asi bych se... Že ho nesmíte použít? Ne, no to taky, že vlastně i jako z toho kodexu, fakt, kdyby mě někdo jako napad, jako napad, tak bych to asi nějakým způsobem použila, ale spíš jakoby na té ulici nejsou pravidla, takže já bych se spíš snažila o toho nějakým způsobem zaskočit, trefit ho tak, aby se třeba schoulil bolestí a já bych mohla utíct, protože, nevím, fakt to nás i tu právě učil, když jsem byla malá trenér, ten bohouž, když jsem vlastně začínala úplně v těch malých dětech vždycky zasáhnout a zdrhnout. Takže vlastně i jako když vím, co bych jako dokázala tomu člověku třeba nějakým způsobem jako udělat, tak fakt radši ho nějakým způsobem jako odrazím a radši jako pra, pra, Pravda, a že otočku, a kop do hlavy by asi nečekal na tým ulici. No. Pati, patičkou mezi oči. Jako. tak, tak dobrý, tak já jsem jako rodič už přesvědčen, přesvědčila jste mě, já svou dceru dám teda na taekwondo a poslední <laughs> otázka dnešního povídání je, teď mluvíte k té dceři. Ta dcera je motivovaná, ale přesto by potřebovala nějaký základní rady pro nadcházející kariéru. Tak ty byste jí dala teda té mé imaginární dceři. Asi, ať se děje, co se děje třeba s v tom zápase, jako v životě, aby věřila sama sebe a asi i tomu, co dělá jako na tréninku, že když vlastně trénuješ, tak uh, a půjdeš do toho zápasu a předvedeš tam všechno, co máš jako natrénovaný, odezdáš tam fakt těch 100%, nevzdáš se a i tak jako nevyhraješ, tak můžeš být spokojená sama se sebou, protože jsi tam odevzdala všechno. Takže ať už to dopadne jakoliv, necháš tam všechno, můžeš být spokojená a aspoň díky tomu, že třeba prohraješ, tak budeš vědět tu zpětnou vazbu a budeš vědět ty další věci, na kterých můžeš pracovat. Mně se tohle líbí velmi jako závěr, takže pravděpodobně se všichni tři potkáme v Paříži. Snad jo. Matěj, takže my dva to máme, jistý Matěj, jak vy to máte? Já budu až asi od druhé poloviny, ale nevím teda, jak je Taekwondo tak, v programu. Kdy vy to máte? Já budu desátý Tak to už je druhá polovina, tak budeme moc držet palce do přípravy a vidíme se v Paříži. A děkujeme za návštěvu. Já moc děkuji za pozvání.